Da dam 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 dam. Poutníci online. Když si chcete rozdělat oheň, tak je několik různých způsobů. Samozřejmě úplně nejjednodušší je vzít nějaký leták reklamní nebo časák, co už nechcete, nebo prostě nějaký papír. Tyhle z těch lesklí s těma to jde hůř. Nejlíp to jde samozřejmě s novinama. A nebo prostě vezměte nějaký papír. Důležitý je nehodit to tam takhle a škrtát, ale samozřejmě vytrhat to po jednotlivých listech, zmuchlat to a dát to pod to dříví, co si ukážem. Druhý takový způsob je, Matěj má pepo. Máš někde? To je takováhle věc, nebo to jsou takové kostičky, je to pevný líh, to se zapálí a prostě ono to dlouho hoří, což znamená, že dlouho to vyhřívá třeba to mokré dřevo, nebo i suchý samozřejmě, a hoří to. Dost často se dává do kamen, nebo jsme na tím i vařili na vařičích. Pokud už nemáte vůbec nic, tak je dobrý si natrhat nejlíp smrkový větvičky, to jsou takovýhle úplně tenoučky mini, což samozřejmě hned blafne. Když to natrháte na to úplně nejjemnější, a když máte to štěstí a najdete někde břízu, tak si ji takhle odloupáte a tohle z toho hoří a dokonce i když je to mokrý, dáte si to hodně jich vedle sebe a pomaličku přikládáte. To si ukážeme, jak to zapálit s tím. Nedadarmo jedna z nejlepších záleseckých knih ever se jmenuje Svítek březové kůry. No a Matěj to teďka dělá s tím lihem, takže se podívat. A já, ať tam toho je hodně, tak tam dáme i tu březovou kůru. A takhle úplně po těch nejmenších věcech to zapalujeme a vidíte, že i na sněhu jsme schopni rozdělat nějaký ohýnek. A důležitý je vytvořit základ. Prostě ať je tam co nejvíc toho žavýho, který potom můžeme rozfoukávat. Od malej se to dělá proto, protože jednak rychle blafnou a jednak jsou většinou nejvíc suchý, anebo se rychle usušej. Vidíte, jak to hodně doutná, to znamená, že tam je hodně té vody, což není s podivem, když je venku sníh. No a vidíte, beru úplně prostě ty nejmenší Matěj taky tady zapaluje takhle. A postupně takhle to rozděláme. Samozřejmě ve chvíli, kdy je to úplně vyschlý, tak jste schopný přepálit provázek do 1 minuty. A teďka plníme bod, kdy je důležitý se na tom uvařit. Za chvíli si ukážem způsoby, jakým to můžeme dělat. A teď to tady Maja asi nemusí držet miliardu hodin. Můžeme udělat takový filmový trik, že to vypneme a pak vám ukážeme, jak to dopadlo. Způsobu, jak rozdělat oheň, je víc. Samozřejmě my si to učíme z větviček, to už jsme vám ukazovali. A jeden z dalších způsobů je využití tamponu. Vypadá takhle, já jsem koupil od Alberta Super. A vypadá to takhle. Samozřejmě ten plast dáte pryč, takže to takhle rozšroubujete. A pak vám tam zbyde. To nechci teďka ničit, to věnuju nějakým dámám, ale zbyde vám jenom ta vata, kterou když pořádně roztrháte, tak je to vlastně takováhle věc. Nebo můžete vzít vatu do uší, ale tohle je takový jako líp přenosný. A ta šňůrka, to je normální látka, takže to se dá zapálit taky. No a pak to dáte takhle prostě pod klacky a mělo by to pořádně hořet. Takže to prostě zkusíme. Je to dobrý v místě, kde třeba máte tady jenom listnatý lesy, chcete si opít buřta. A teď vidíte, jak to vlastně dost chytlo. Další z možností, jak to zapálit, údajně teda do co zkoušet poprvé, je vzít si i balgin, což je takový ten růžový prášek, který je v lékárně, který dospělí používají, když je bolí hlava, děti spíš paralen. No a ten by údajně měl taky hořet, tak jsem na to zvědavý. Rozdrobit, jo. Tak takhle to nefunguje, jak vidíte. Tak, mělo by hořet to uvnitř. Tak uvidíme, jak to hořlový nebo není. Zatím to moc teda nevypadá. Akorát to začíná trochu vonět.
No, jak vidíme teda. Jo, něco to dává, asi kdyby si použila pětistovka, ale tohle je dvoustovka, to je ten menší, ale stejně to jako funguje, tak kdyby člověk jich vzal třeba víc, tak to může hezky rozhořet mohýnky. A zase by se tam dávaly prostě ty tenoučký malý klasíky. Ve chvíli, kdy máte možnost jedličnatýho lesa, tak vezměte ty úplně nejjemnější věci, klasíčky, chrastí. Pokud nemáte, tak samozřejmě kravina zapalovat takhle tlustý na začátku, ale vezměte si co nejmenší klacíčky, ideálně co nejsuší, takový ty, co nemají tu dužinu, takový ty, co nebyly prostě v lese v nějakým jako jehličí mokrým nebo nějakým pojem listí zabahněným, ale prostě to, co bylo nejvíc suchý. Dejte na to a narvěte tam samozřejmě papír, takže pokud máte třeba nějaký papírový odpadky nebo něco takového, tak je to super. Z těch jemných klacíčků vy si musíte udělat to žhavý, pomalu prostě přikládat a když už tam to žhavý bude, tak už to můžete rozfoukávat a bude to super. Je to dost těžký, ale prostě s těma malýma klacíčkama to jde. Když slyšíte takový to šumění, tak to je právě ta voda, která se z toho odpařuje. Tak a vidíte, že teď už se to rozvařilo víc, tak tam dáváme i tlustší, ale když se kouknete na tohle, tak jsou to prostě vyschlý kusy, jo, který jsme našli tady prostě na stromech, samozřejmě ne v tom sněhu. A ty mokrý tam budeme dávat až později. A vzhledem k tomu, že prostě už tady uděláme jenom boheň a není moc co k tomu říct, tak se koukněte, co tady už máme nahromaděný, ať nemusíme odbíhat do lesa ve chvíli, kdy to zapálíme. A taky tady máme třeba tohle mokré dřevo, tak to pak budeme, až se to víc rozhoří, dávat takhle kolem, aby ten sníh se roztál a vyschlo to dřevo, ať to tam pak můžeme dávat. Ale to, na to ještě času dost a my přikládáme, ať pořádně rozhoříme, protože i tohle může zhasnout. Jak vidíte, tak už i během toho přikládání, ať nemusíme mít tolik dřeva, tak už si vaříme, nahříváme vodu na ješáku, že vaříme něco normálního, samozřejmě buřty jsou jako jednoduchý, ale Mikuláš ve zkoušce, ať si umíte uvařit vodu, čaj nebo tak. A nebo nějaké jídlo. No a do toho ale pořád hlídáme oheň a nenecháváme si ho vyhasnout, že jo. Pokud se to děje, tak samozřejmě tam máme ty žhavý uhlíky, a ještě vám ukážu, jak se rozfoukává oheň, protože to dost lidí neumí dělat, to blbě. Poprosím Mati, aby mi to podržel. Takže za prvý, pokud mám nějaký jako čepici z bambulí nebo tak, tak si ji sundám. Tady to jako nechci, abych si to zničil. A co dělá spousta lidí, a je to samozřejmě úplně neefektivní, je tohle. Jo. Sice se to trochu rozhoří, ale čím díl a víc zavřenou pustu do toho budete foukat, tak tím líp to půjde. Vám kážu teď. Samozřejmě nejsem úplně ksichtem u toho, protože si se ženu obočí, nejsem takhle, to nemá taky moc význam, jsem tak prostě přiměřeně. Nahnu se pod to, protože nefoukám ze zhora, ale chci rozfoukávat to žhaví, co je dole, já se nahnu a dlouze do toho foukám. Jo, a vidíte ten flam, a takhle to dělám klidně víckrát. Viděli jste, že se vždycky odtáhnu, protože ve chvíli, kdy přestanu foukat, větší se ten oheň, jde na mě kouř, tak ať nevdechuji něco nebo si neublížím, tak si vždycky takhle odtáhnu. Víc rozhořený, tak vůbec nevadí, když tam hážete třeba i kusy ledu, který máte na tom, co jste si nazbírali, protože ono se to roztaje. Samozřejmě čím menší kusy máte, tím je to lepší. A co sbírat za dřevo, to si ukážeme zítra. Já vám to tam prostřihnu, ať víte, co dobře hoří a co je blbost. Jaký větve brát na podpal? Tak jsou samozřejmě nejlepší ty, které jsou na stromech a které jsou suchý. Že to suchý poznáte tak, přesně podle tohohle z toho křupnutí. Jo, když si to teďka rozevřu, vidím, že tam prostě není dužina. Krátka prostě vidím, že to vevnitř nějakým způsobem suchý.
Nevadí, že je na tom ten sníh, ten se dá oklepat. Samozřejmě ve chvíli, kdy jsou to nějaký hodně vzrostlý stromy, tak budou mít tu korunu, která zachytá sníh, což tady bohužel v tomhle případě se nejedná. Ale pak můžu vzít něco, co je ze země, třeba prostě úplně takhle miniaturní kousíčky a musím opravdu zase vědět, že to je suchý, což poznám podle toho, když se to takhle láme. Jo. Vidím, že je to tady dlouho. Když si najdu něco, co je tady méně dlouho, abych věděl, že to je mokrý, tak že je to mokrý, zjistím tak, že se to bude ohejbat. A to znamená, že je to nasáklý vodou. Takže třeba tahle bříza, jo, vidím, jak se to ohejbá, nejde mi to ani urvat, tady to taky, jo, a tohle přesně už bylo suchý, protože se to rozpadlo. Ale třeba tady to, jo, ohejbám to, když bych to pak rval, tak vidím tady, že to je prostě mokrý. A to mi ohřet nebude. Dobrý je sbírat teda to, co nejsuší, nejtenčí. Pokud je to takhle na zemi, tak to asi bude trochu proschlý, ale už tam leží dlouho pod sněhem, tak to asi bude jako mokrý. A samozřejmě nejtenčí, takže kravina sbírat dužinatý, anebo prostě takovýhle tlustý věci. Fakt musím to co nejmenší. A ještě jak to ulamovat nejlíp, když jsou to takovýhle větve. Tak, vezmu svoji ruku a takhle to vohnu, jo, přes kloub a ono se to rosto. Jo, žádný takový, že to budu z toho rvát takhle, ale prostě buď nahoru nebo dolů, takhle přes prst, ono se to rosto. Tak během toho, co si děláte marshmallowny, tak pořád kontrolujte ty ešusy. Dobrý je mít co nejvíc k tomu žhavýmu, ale tak, abyste se k tomu dostali. A hlavně pozor na to, aby vám nějaká kláda nerozhodila ten ešus, aby se vám to nevylilo. Pochopitelně nejlíp to bude hořet, nebo se vařit ta voda na té straně blíž k tomu ohníčku. Dobrý je to taky míchat, pokud tam máte těstoviny nebo vlastně cokoliv, kromě samozřejmě čaje. A samozřejmě pravidelně přikládat. Pokud to nestojí rovně, máte nějaký jako oheň, kde to prostě nejde, tak si vemte šutry, těma si můžete vypomoct. Nedělejte to s šutrama, které jsou výrazně mokrý, třeba z řeky, protože by vám pukly. Když máte třeba ohníček, který máte dobře udělaný, tak můžete mít takhle jeden kámen, druhý kámen a mezi tím topit ze spoda. My jsme to udělali takhle, bude to trvat trochu díl, ale to nám nevadí, protože tady takhle krásně kempíme. Máme krásný výhled tady na město, který nevíme teďka, jak se jmenuje. Asi je to někde v Německu, možná. Upozornění, ty ešusy pálej, takže se toho nedotýkejte v nějakých rukavicích plastových, ani rukama, pokud to je horký, vyzkoušejte si to. A můžete použít takový ty hovadinky, které k tomu dávají, nebo prostě nějak si poraďte. A nebojte se to mít fakt úplně k tom, jediný co, tak to bude očouzený, takže když to ponesete domů, je dobrý to nést igelitce. Pak se to nebojte, dá to klidně úplně do toho nejvíc žhavýho, bude to fajn. No a můžeme podávat. Milý práno, až to vychladne, tak po sobě oheň zlikvidujte, tak není vidět, že tam někdo byl. A pokud se jedná o veřejné ohniště, tak můžete takhle dát hromadu, prostě ať tam není bordel. Pokud je to někde v lese, nebo prostě kde to rozděláváte mimo takový ty místa, kde přijde někdo po vás, tak to zahleďte tak, ať to třeba není úplně poznat. Což se dělá ve zmrzlý půdě dost blbě.